Benešov přivítal doma v sobotu 8. června Vsetín. A protože Benešov překvapil vítězstvím ve Vsetíně, čekalo se, že vsetínští budou chtít nečekanou porážku vrátit. To se také nakonec po celkem vyrovnané bitvě podařilo a Vsetín zvítězil 6-3. Domácí nastoupili v kompletní sestavě, hostům chyběl Belko. Úvodní dvojice byla po vítězství ve dvou setech připsána hostům, kteří se tak ujali vedení. Druhá dvojice se dostala do třetího setu, kde uspěli opět Valaši a vedli 2-0. První trojice ve dvou setech patřila opět hostům, kteří odskočili na vedení 3-0. Benešov dokázal uhrát druhou trojici ve třech setech a připsal si tak první bod v celém zápase. Vložená dvojice ve třech setech vyšla Benešovu, který tak rázem snížil na rozdíl jediného bodu. V singlu ale přehrál ve dvou setech domácího Sehriga Stupák a Vsetín zvýšil náskok na 4-2. O snížení na 4-3 ze strany Benešova se postarala první odvetná trojice ve třech setech. Zápas si ale vsetínští pohlídali a nakonec dotáhli utkání do vítězného konce. Vsetín vyhrál v Benešově 6-3. Dobře. 15. června hostí doma Benešov Start Praha. Vsetín přivítá Karlovy Vary.